Tak já jsem vás zdravím všechny. Měla jsem si vzít takový ten kšilt, jak nosí Dalaj Lama, když někam jezdí, tak aby jako viděl trošku ten kontakt. Jsem moc ráda, že mi to vyšlo letos přijet do Brna, tady na ten úžasný festival. Vzala jsem to ze severních Čech zkratkou přes Zvolen. Takže pokud budu občas říkat nějaký nesmysly, tak se předem omlouvám. Není to tématem, je to přednášející. A já teda úplně nejradši jsem, když můžu o těchto tématech mluvit venku, když roste něco zeleného, můžeme to rovnou ochutnávat a já přitom třeba máchám rukama, všichni něco vyrobíme, třeba záhon, nebo ostříháme, nebo společně uvaříme, takže pro mě je tohle prostředí jako dost nový a hodně se tomu bráním, to pak vystřihnete, když tak, že jo. Ale učíme se překonávat sami sebe, i já teda, takže já tady budu zkoušet na vás techniku a svoji přípravu. Skvělý. No, jak je vidět, aha, ty prdě, já jsem si říkala prezentaci, která bude taková překvapivá i pro mě. Tak, zeptám se na začátek, kdo z vás ví, co je permakultura? Skvělý, dokázali byste někdo z vás jako říct, co to je? Z těch, co jste se přihlásili, stačí. Aha, dobrý, tak já to projdu, pro to zopakování pro všechny. To nás trošku čeká. Já jsem to rozdělala asi na půl, protože chtěla bych reagovat na to, pro co vy jste si sem přišli. Většinou by ten nějaký workshop se mnou byl interaktivní a já bych vás třeba nějak rozpohybovala, ale dneska to uděláme takhle prostě. Tak, permakultura vznikla jako reakce na degradaci půdy velkoplošným zemědělstvím a je to složeněna ze dvou slov, permanentní a agrikultura jako zemědělství. Čím dál víc, to slovo kultura v tom slově znamená kultura jako společnost a ne zemědělství, protože ono hodně záleží na tom, jak se chováme každý den všichni, kdo nejsme farmáři, protože my vlastně podporujeme to, jak se potom chováme k té půdě. Je to jistá filozofie spolupráce s přírodou, není to sekta, není to náboženství, nejsou tam žádný dogmata, je to vlastně soubor takových nástrojů, které nám pomáhají, jak tady na té planetě přežít a nechat jí obyvatelnou pro další generace. To každodenní rozhodnutí, které děláme na té filozofii permakultury nebo na těch etických principech, se hodně váže na pozorování toho, co se vlastně děje. Jo, já pak řeknu ještě další příklady, tak to jenom proto. Další způsob, jak se to opisuje, dost nesrozumitelný, si myslím. Permakulturní systém jako takový, ať už to je farma, nebo váš jeden záhon, nebo vaše firma, nebo komunita, nebo obchod, nebo váš stůl doma v pracovně, tak vždycky by měl plnit více funkcí. Víc než jenom jednu. Je to proto, že, jak jistě víme, nás tady prostě hodně přibývá na té planetě a musíme se naučit vlastně, pokud ji tady chceme zachovat, tak vlastně používat ty zdroje, které některé jsou omezené, rozumně a být víc a víc kreativní a vlastně trošku intenzivně využívat to místo, kolem kterého bydlíme. Jo? Pro designéry a budoucí designéry, někteří tu jsou mezi námi. Vyučuje se na několika vysokých školách, u nás samozřejmě ne, u nás je to ještě pořád takový nepovinný volitelný předmět, pouze tady v Brně, díky Heleně Vlašínové, která je vlastně, teda dnes už bývalo, protože bohužel umřela, členkou naší organizace jako národní. A vlastně se permakultura se dívá na jako prvky, což my můžeme znát jako věci, které se vyskytují kolem nás, ať jsou živé nebo neživé. Jo? A velmi často permakulturní farma nebo hospodářství potkáte, že tam jsou vždycky zvířata. Takže pojem veganská permakultura pro hodně lidí bude prostě věc, která neexistuje, jenom protože třeba oni neví. My vegani se to snažíme rozbít. Řeknu vám, je to někdy náročný se bavit s farmářema a bavit se s lidma, co mají pevný názor o něčem, co třeba nedělají. Tohle už jsem zmínila, je to nejen zemědělství, je to společnost jako taková vlastně. Trošku z historie, to už jsem říkala, vzniklo to jako reakce na to, co jsme dělali velkoplošně, aby jsme nakrmili tuhle planetu. Tohle je pár zakladatelů, tady je nějaká červená věc, Bill Mollison a David Holmgren jsou dva Australané, kteří vlastně objeli celý svět v rámci svého studia a práce a dali dohromady hodně jako nápadů a nástrojů, jak vlastně reagovat na změny, které se dějí.
A my, co se týče klimatických změn, tak těch změn bude jako přibývat. To je jediná jistota, kterou máme. Ta nejistota je, jaký to budou a jak často. A to, ať se týká vody, zdrojů potravy, energie a tak dále a tak dále. A chování mezi lidmi taky. Jo? Vy, co jste tu byli na Lindu, tak trošku asi taky víte, jak vlastně spolu komunikovat jako společnost. Prostě, no. Tak tohle je pár takových jako důležitých věcí, aby zazněly. A jsou tady proto, abyste již tak mohli jako něco dohledat. Jo? Masanobu Fukuoka je Japonec. Je tu někdo, kdo ho zná? Nebo jste slyšeli o něm? Doporučuji si dohledat. Napsal několik knih, je to vědec, dnes už teda nežijící, japonský, který vlastně je nám sympatický tím, že se dívá na to, ne co můžeme dělat na té zahradě, na té farmě, na tom pozemku, aby jsme měli výnos, ale co můžeme naopak nedělat. Když něco neuděláme, tak to nemá negativní dopad. Ne vždycky, jsou tam samozřejmě i výjimky. Napsal knihu Revoluce z tébla slámky, přeložená do slovenštiny, tuším, doporučuji si dohledat. A on vlastně bezorebným způsobem, to znamená bez toho, aby obracel půdu, vypěstoval docela jako bohatý dávající systém toho, co v Japonsku normálně roste a na čem jsou tam lidi tradičně živí. A to byla vlastně polikultura rýže a ječmene plus spousta ovocných stromů, hlavně vlastně nějaký meruňky a další věci. A mezi tím samozřejmě jako zeleně. Takže takový ideál, který u nás ale úplně nejde skopírovat, že my jsme prostě v jiném klimatickém pásmu. Jo? Tady ty další úžasný prostě zakladatelé permakultury nebo těch metod jsou z Austrálie, což je taky úplně jiný klimatický pásmo. Sepp Holzer, který nám bližší, je to Rakousko, znáte někdo Seppa Holzera? Pořád jako dvě ty samé ruce, jo. Takový jako průkopník věcí, který si ještě jako ukážeme, takový vyvýšený záhony a tak, který dělá úplně skvělý věci s bagrem ve svém klimatu, v podhůří Alp, kde pravidelně prší, je vlhký vzduch, slunce tam je jenom třeba krátkou dobu v tom jeho údolí a vlastně se snaží vytvářet mikroklimata, aby mu to umožnilo pěstovat různější rostliny než jenom smrky a jedle v alpském údolí. Když jeho metody použijeme u nás, tady na Brněnsku nebo v Podkrkonoší, tak to nemůže fungovat, jo? Protože my jsme v jiném klimatickém pásmu, jinak tady prší, totálně jinak tady fouká, je tady jiná vzdušná vlhkost a původně jsou tady trošku jako jiný organismy, to se týká stromů, živočichů trošku taky. Takže já tohle možná budu párkrát opakovat. Permakultura, když uvidíte knihy, které jsou pro vás, dobře, které jsou pro nás vlastně návodný, nebo prostě videa, filmy, časopisy, tak se snažte vnímat je v tom kontextu, kde jsem já a jak je to podobný mým potřebám. Že my se vždycky díváme na to, co já potřebuju pro to, abych si zajistila to svoje živobytí, ne to, co chci. Když budeme všichni mít to, co chceme, tak se sem doopravdy nevejdeme. Protože jižní polovina světa by si přála mít stejný luxus jako my. Představte si, že by ho měli. Všichni by chtěli bydlet třeba tady. Jo? To by se vám asi nelíbilo. No, takže ta cesta k té srovnosti, to asi víte. Já to jen tak jako proběhnu. Jak nakládáme ze zdroji, tohle je ten takový jakoby nehezčí přístup. Zdroje jako jsou půda, voda a prostě živiny. Šílený nějaký prostě office nebo call centrum. A nebo krásný záhonky, kde se potkáváte s kámoši a vymýšlíte zajímavý prostě festival, jako je třeba tenhle. Jo? Nebo nějaký cyklojízdy. Tak. Tohle je věc, která se jmenuje permakulturní květina a dává dohromady vlastně, určitě to nejde přečíst, to je skvělý, najdete ji taky na spoustě zdrojů a vlastně shrnuje to, na co se můžu permakulturně dívat vlastně. Jsou tady všechny oblasti našeho života. Ježišmarja, dobrý, tady taky. Jo? Ty tři hlavní etické principy se jmenují péče o zemi, péče o lidi a štědrost, nebo sdílení přebytků. Jo? Co to znamená je, tohle to je ten rozdělovník, když se budete dívat na permakulturního farmáře nebo zahradníka a na biofarmáře.
Jo, to je ten rozdíl. Není to úplně stejný. Permakultura není to samý, co biodynamické zemědělství. V permakultuře se díváme na to, že v každém tom rozhodnutí, který dělám, třeba jak udělám ten záhon, nebo jestli si koupím auto, nebo jaký si koupím auto, tak se zamýšlím nad tím, jestli je to dobrý pro zemi, a tím se myslí přírodní zdroje, zvířata, to je nám hodně blízký, že jo, voda, divočina, děkuji. Přemýšlím o tom, jestli je to dobrý pro lidi, nebo jestli jim to neobližuje, jestli to oblečení vyrábějí nebo nevyrábějí nějaký děti prostě v Africe nebo v Nepálu a nechodí do školy nebo hladověj. Potřebuju to doopravdy, vím o tom produktu, vlastně, který se hodlám podpořit. A štědrost a sdílení přebytku je tam proto, že když se budu chovat takhle, tak ty moje rozhodnutí a ty činy by měly vytvářet nějaký přebytek. Pokud nevytvářej, tak to není permakulturní. Takže pokud jste někdy zaslechli, že permakultura je zahrada bez práce, tak to si přepište. To neplatí. Pokud jste někdy slyšeli, že permakultura je divočina a zarostlá zahrada, to neplatí, protože to nevytváří vlastně žádnej výtěžek. Jo? Nevytváří to žádnou úrodu. Pokud si necháte kus zahrady zarůst a víte, co vám tam roste a chodíte tam, tak jste tím správcem a funguje to. Ale nazvat permakulturou něco, co nestíháte, úplně není jako v souladu s těmihle třemi principy. Jo? To zasahování nebo nezasahování, to mě vrací trošku k tomu Masanobu Fukuokovi, k tomu Japonci, který asi, nebo určitě, když se určitě hodně meditoval, jezdilo k němu od nějakých 60. přes 70. až 90. leta mraky lidí z města, japonských měst teda, se učit studenti vysokoškolství o půdě, o živinách, o rostlinách, o pěstování ze semen a tak dál. A vlastně v tom přístupu k věcem nebo problémům, my neužíváme rádi slovo problém, my to vždycky říkáme výzva. Jo? Takže když se něco děje na té zahradě, typicky třeba přijde jaro, očekáváme mšice. Jo? Viděli jste někdo mšici? Víte asi, jak vypadá mšice. Jo? Tak a teď se řekne mšice a lidi už mají nějaký jako vztah k té mšici, co mi jako dělá. Ona se vyskytne někde, kde já jsem ji vlastně jako nezvala. Nechtěla jsem ji úplně tak. Mšice může být problém. A z toho, z té hierarchie toho, jak já zasahuju nebo nezasahuju, tak k čemu nás to zase zpátky vrací z toho permakulturního? Prostě tam je pár takových pouček, který nebudeme dneska probírat, to je složitý, že bych se chtěla dostat k těm konkrétním příkladům. Tak to první, co je, že nedělám nic. Snažím se pochopit, co se děje. Takže já se uklidním, řeknu si, jsou tam nějaký mšice, tak budu zjišťovat, proč se to děje. Jak se to dozvím? Koho se zeptám? Budu pozorovat očima. Budu používat své smysly, jo? Zeptám se tý mšice, pokud umím teda její jazyk, jo? Co tím chci říct? Snažím se pochopit, jak tam mšice žije, co ona potřebuje, proč se tam vyskytla. Mšice je prostě druh, který se vyskytuje v takovýchhle vlnách. Vždycky se vyskytne, když je teplo a vlhko. Každý jaro se vyskytne. V přírodě vždycky fungují věci tak, ne lineárně, ale prostě v nějakých jako uzavřených celkách. Mšici vždycky někdo bude mít rád k obědu. Jo? Každý tvor, my tomu říkáme třeba prvek v tom designu, má v přírodě nějakého svého predátora. U případě ty mšice jsou to naše oblíbené berušky. Jo? Proto jich na podzim tolik potkáte na oknech prostě nebo ve škvírách svých okenic. Protože oni přiletí s těma posledníma letníma vlastně větrama, které jdou ze západu, přijdou přes to Holandsko, přes tu Belgii, kde vlastně jsou jako nasazovaný jako přirozený nepřítel mšice do těch obrovských skleníků na ty rajčata, co my nechceme jíst. Jo? Protože skončí sezona těch rajčat a tam se to jako vyměňuje, tak se zvednou všechny ty plachty, ona to vezme, ten vítr, oni mají nějaký svůj životní cyklus, tam se nasadí nová násada jako berušek, ale některý z nich prostě doletí sem. Proto tady nejsou třeba celý rok. To jsou ty parazitický, co mají hodně teček. Jo? Nebojíme se, že jsou nějaký jako jedovatý, že jsou cizí. Jsou prostě namnožený v určitých laboratořích, aby farmáři nemuseli stříkat na mšice, aby mohli nasazovat do těch skleníků, do těch foliovníků toho přirozeného nepřítele. Takže já, když budu nezasahovat, když budu v klidu, tak co se nejspíš stane je, že ta mšice bude sežraná nějakým slunečkem. A teď se ale musím naučit, jak dostat slunečko do té své zahrady. Jak přezimuje slunečko? Sedmitečné?
Hujer? Pod kůrou někomu, nějakého stromu, když tam není strom? V nějakém bordelu tady zní, takže asi organická hmota to má být, že nějaké spadané listí třeba, jo? Přesně, spadané listí, klacíky, ostříhaný listy z nějakých chryzantémy, který my máme naučeno někdy, že jako odnášíme na ten kompost, jo? A pak na jaře máme naučeno, že ten kompost zase nosíme zpátky na ty záhony. Takže teďka přichází ten moment, kdy já vlastně si ulehčuju tu práci v té zahradě, že když to neodnesu, když to ostříhám a nechám to spadnout tam, tak ty berušky přezimujou pod tím keřem, který mu hrozí ty mšice. Když to odnesu a uklidím to na ten kompost, tak ta beruška se probudí na jaře, ale trvá jí to, než se dostane k tomu keři, který potřebuje tu berušku na té mšici. A to je ta doba, kdy máme ten freak out, jakože něco se jako děje, jo? Časem se to naučíme, vzpomínáme se na Horáčkovou nebo na nějakou jinou chytrou přednášku, nebudeme tolik uklízet na té zahradě a to je ten moment, kdy se mi stává, že permakultura je líná zahrada, jo? Že mi to vlastně usnadňuje tu práci. Ale co tomu předcházelo, je ten mentální proces a to vzdělávání se o těch několika druzích, o té rostlině, o té mšici, o té berušce, o tom, jak funguje kompost a o tom, při kolika stupních se probouzí který predátoři. A tahle ta celá masa informací v permakultuře zabírá víc než polovinu, víc než 60-80% té práce. A to se všechno děje tady, to neděláte těma svalama toho těla, jo? To se dělá jenom tím mozkem vlastně. To je zase ten způsob, kdy platí, že permakultura znamená méně práce, ale více vzdělávání se. Takže vy to celý promyslíte, poradíte se, nakoukáte, načtete a pak teprve jdete udělat nějaké rozhodnutí, než abyste to šli rovnou řešit a tam, že se přestěhovala a pak se znova přestěhovala a vy přesazujete ten keř a furt se to jako nejde, furt to nejde, říkáte si, to nefunguje. Jo? Takže ten první krok, když se něco děje, pozoruju a nezasahuju, dělám jakoby nic. Velmi často příroda to vyřeší za nás a to slunečko tam doleze a vyřeší tu mšici. Nebo zafouká vítr. Jo? Druhá věc při tom pozorování samozřejmě důležitá je, že se díváte, jak ta rostlina trpí. Je trošku ožraná? OK, někdo existuje na světě, který potřebuje prostě jako svoji potravu. Dokud ta rostlina není prostě ožraná, takže umírá, tak my ještě nemusíme být prostě ten James Bond, který tam jako něco děláme. Jo? Každá rostlina v lese má nějaký dírky, něco má ožranýho. Ten druhý stupeň toho zasahování je, že to řešíme fyzicky. To znamená, když je to mandelinka, tak to můžu sbírat a odnášet. Když je to růže, která je zasazená na nevhodném místě, pomůže příklad s tou mšicí znova. Když zasadíte růži k domu a dáte přes ní folii a na to kůru, mulčovací pěkně, z nějakého smrku, třeba obarvenou, to je moderní teďka trošku, a budou na ní mšice na jaře. Jo? Tak budete se snažit jako naučit, proč se tam dostali, protože mšice mají rádi vlhko a budete se učit o té růži, kde přirozeně roste růže, my se chodíme učit do té přírody, kde se nezasahuje. Kde jste viděli naposledy růži divokou, kam chodíte sbírat čípky? Ke komu? Na jaký remízek? Na kraj pole. Mhm. Bude to nějaká stráň, možná, budou tam nějaký šutry. Bude to teplá stráň, která trošku vysychá. Šípek neroste úplně jako u vody, že jo? Jo? Neroste u vokapu, kam jsme si jako zasadili. My jsme si zasadili kulturní růži, pěkně jsme ji zamulčovali, přikryli jsme ty kořeny, které nevětrají a dali jsme na to nějakou kůru, aby jsme jako nemuseli plejt, jo? Takže my jsme vytvořili totálně nevhodný prostředí pro tu růži, aby byla zdravá. Takže se není co divit, že prostě ona tady jako roste a volá halo mšice, mě fakt není dobře. Jako. Jo? Takže když se poučíme z toho, že přirozený prostředí pro růži je suchá stráň, která není moc výživná vlastně, tak vytrháme tu folii, odstraníme tu kůru, necháme ty kořeny větrat, samozřejmě je přikrajeme, aby nám nevysychala ta půda a fyzicky jsme vyřešili tu věc, tu věc, která se jmenuje problém se mšicí. Nepoužili jsme žádnou chemii, jenom zase ten mozek, to pozorování a fyzicky jsme to vytvořili. Možná ji nakonec budeme muset přesadit, protože zjistíme, že to místo je totálně nevhodné, že tam třeba nesvítí slunce, což růže mají docela rádi. Jo? Většina rostlin svítí, teda kvete proto, aby přilákala opylovače. Opylovači si sednou vždycky na ten květ, který prostě je na tom slunci vidět.
když tam nesvítí slunce, ta včela nemá šanci ten květ jako mít důvod, proč tam vlastně vůbec jako doletět. Když to budou ovocné stromy nebo keře, tak ty bobule, které by i náhodou byly opilený a teda začaly dozrát ve stínu, tak nebudou sladký. Protože, jak víme, čím více osluněná strana stromu nebo keře, tak tím sladší potom je to ovoce. Nás to ovoce zajímá kvůli těm cukrům, že jo? A těm další chuťí, to je jasný. Takže ten druhý krok je fyzické řešení. Když to bude u brambor, kde je mandelinka, velmi často to vyřeší to, že je dáme řídčejc vedle sebe. Ten důvod, proč ta mandelinka se tam rychle množí, je, že my ty brambory pěstujeme jako monokulturu velmi blízko u sebe. Když uděláte větší mezery, tak každý vítr schodí vlastně toho brouka, nebo tu housenku, teda, která udělá víc škody než ten brouk. A bude to mít těžší, bude mu trvat díl, než by ublížil té rostlině. A vy se budete starat o to, aby ta rostlina měla dobrý podmínky. To je zase fyzické řešení. Buď je to moc nahusto, nebo moc blízko, nebo moc vysoko, nebo blbě, vlhko. To je pořád fyzické řešení. Ještě mě vůbec nezajímá žádná chemie. Ten třetí krok při zasahování nebo nezasahování v zahradě je, že můžete použít nějaký jako přírodní prostředek, ať už to bude, já nevím, prostě výluh z cibule nebo z česneku, z přesličky, na to je spousta knížek, to si dohledáte. Tohle není zahrádkářská poradna, začíná to tak vypadat, ale nebojte, opustíme to téma, jo? Tak se k němu za chvilku vrátíme, až budete mít nějaký dotazy. Takže ten třetí krok teprve bude ten, že vás začne zajímat, jestli máte namíchat prostě přesličku nebo řebříček a začnete si hrát na domácího, na malého chemika prostě, jo? A ten poslední krok teprve může být, že se rozhodnete, že ta kytka je tak vzácná, protože u vás prostě v rodině a vaše zásady vám nedovolí používat chemii, ale vy to prostě jednou uděláte. Výjimečně. Budete si vědomi toho, co používáte, anebo to neuděláte, nebo obětujete růži. To se taky dá. To je fyzické řešení. To jsme skončili u toho druhého kroku. Proč ne? Permakultura nezakazuje používání chemických prostředků. Ona to ani nedoporučuje. Jo? Ale vlastně dává nám ty nástroje, jak se kdy rozhoduju. Pokud máte jako dost dobrý argument, abyste zachránili něco pro příští generace, tak to jednou jako můžeme použít. Budete vědět, kam to odteče. Musíme si být vědomí těch následků vlastně. Tak to je k tomu. A stejně tak jsou tady témata, které já teda přečtu, abyste je trošku viděli. Jo. Je péče o přírodu a půdu. A zase tam může být ten přístup, že buď něco dělám aktivně, anebo to aktivně nedělám a neškodím. Jo, takže pokud jde o péči o přírodu, tak buď budu vyhlašovat chráněné krajinné oblasti a národní parky, aby tam lidi nechodili a neškodili a nedělali ty věci. A pokud jde o chránění půdy a budování prostě lepší úrodnosti půdy, tak budu vzdělávat sebe a ostatní v kompostování, sázení stromů, co dalšího. Sem bude padat i včelaření třeba, protože budu se snažit o to, aby se dobře opylovaly stromy a měly víc těch plodů, který mají ty semena, který se pak dostávají prostě díky ptákům do krajiny. Jo? V tvorbě prostředí tam se myslí i to přírodní, i to vaše vlastně životní. My sice si říkáme, že jsme jako rádi venku přírodňáci, ale musíme si uvědomit, že v našem mírném pásmu, kde 6 měsíců je topná sezóna, přece jenom trávíme většinu svého života venku, vevnitř, v místnostech, budovách, přemažte to, vevnitř. Jo. Takže je velmi důležitý, jaký prostředí pro ten život, včetně toho, když jsme v práci 12 hodin, jaký materiály používáme kolem sebe, protože to na nás samozřejmě působí. A to, jestli si koupím stůl prostě z překlišky, nebo z masivu, nebo z nějakých jiných materiálů, samozřejmě ovlivňuje to, co se na tom světě vyrábí. Jo? Každý tohleto rozhodnutí nás to zpátky vždycky vrací k tomu, co fakt potřebuju a s čím si vlastně jako vystačím. Jo? Technologie a nástroje stejně tak prostě. Potřebuji ještě tuhle tu další aplikaci, abych se měl a nebo měla líp, nebo zase nepotřebuju. Možná překvapující informace pro některé z vás, pro ajťáky určitě ne. My se snažíme vyměňovat žárovky za šetřící, tady zrovna ne, tady jsou asi docela velký halogeny. Šetříme tu energii, že prostě zhasínáme, vypínáme vodu, prostě když si mém zuby a tak dál. A vlastně díváme se na to, která ta naše činnost má největší dopad na ty zdroje, na to znečištění. Jo? To, že je to chování hospodářských zvířat a konzumace masa, to už se konečně začíná objevovat i jako v mainstreamových médiích. Jo? Dlouho se říkalo, že je to doprava,
Dneska konečně si jako uznáváme, už jsou na to studie, hurá, už se tak jako uznalo, že ano, je to přesně to, co děláme každý den. A to nejsou naše cesty za babičkou, ale to je ta snídaně, oběd a večeře. Jo, protože na tu výrobu jídla a na tu distribuci, to všichni víte, je potřeba prostě spousta a spousta energie a vody, a pitné vody, která se nevrací do té krajiny. Ale co se týče té energetické náročnosti, tak obrovské množství energie je spotřebováno na to, co jsou vaše nevyřízené e-maily ve vašich datových, ve vašich schránkách mailových, i v mých teda, bohužel. Jo. Protože každou, nevím jak často, každých pár vteřin se vlastně pořád obnovuje načítání těch pamětí všech těch přístrojů, co my máme a všech těch dat. A tyhle ty, a tohle je udržováno obrovskýma prostě serverama, které jsou zakopané prostě pod zatím nerostálým arktickým ledem prostě na Sibiři, kde samozřejmě to udržují nějaký větráky. Tohle je obrovská masa energie, o kterým jako dost nevíme. Jo? Takže když si dáme za domácí úkol, že vymažeme každý den aspoň 20 mailů, který nás už fakt nezajímají, tak si opravdu jako můžeme do budoucna trošku jako ulevit. Je nás tady 200, ten efekt jako, no ani ne vlastně, ten efekt nebude tak jako veliký, jo? Ale jsou prostě jako věci, které možná nedohlídneme, ale pořád vlastně fungují. Jakmile roztaje ta tundra, tak to nechci vědět, co se stane prostě. No, tady je kultura a vzdělávání, tady je zdravý, duchovní a spokojený život, co dělám vlastně pro sebe a pro svoje okolí, aby jsme byli spokojení s tím, co máme. A tady je něco, co se jmenuje finance a ekonomika. A je to samozřejmě u té štědrosti a sdílení. Myslí se tím to, že vlastně podporujeme takové ty formy lokální ekonomiky, což asi vy tady v Brně znáte hodně, LED systémy, sdílení, bartery, výměna, sdílení auta třeba, pokud ho nepotřebujete denně vlastně na jezdění do práce a podobných věcí, sdílení praček, prostě ne každý jedinec potřebuje mít ledničku, pračku, jo? Tak, tohle je znova k těm etickým principům. Trošku jsem se u toho víc zastavila proto, že to je to, co vlastně, to je to, co určuje, co je teda jako permakulturní. Není to prostě žádný dogma, neznámkuje se to. Všichni jsme na nějakém prostě stupni vývoje, jo. Já taky nevím úplně všechno, když si to myslím někdy, jo. Tak to prostě přiznám. Tak, a tady to prostě napinkám, protože my jsme tohle to už jako dost probrali. Tohle je obrázek takového jakože vysněného malého soběstačného domečku, který má nějakou pidi zahrádku, za ní jsou samozřejmě nějaký ovocní stromečky, který bychom všichni chtěli, aby nám plodili. Tady nějaký prostě fotovoltaický systém, tady nějaký solárka asi na vodu, člověk asi ten, co tady bydlí, možná má i nějakou sprchu třeba. A tohle si přečte, to nebudu prostě jako pročítat znova. Jo? Trošku se ještě zastavím těch komunitních projektů, to je vlastně to sdílení informací a toho, co my víme. Jo? Kdyby my jsme spojili vlastně, kdyby my jsme si jako dali ten čas jenom v téhletý prostě skupině, co jsme, co všechno my tady vlastně dokážeme a víme, protože se zabýváme různýma prostě řemeslama, vědomostma, máme načteno, vyzkoušeno a nažito. A neznamená to, že se všichni věnujeme veganství prostě jako spoustu let. To vůbec není důležitý, protože to přece není ten rozdělovník té společnosti. Tak kdybychom to naskládali, tak si myslím, že, nebo ten, ne, nemyslím si to, tak jsem si jistá, že přijdeme na kreativní řešení prostě problémů nebo výzev, který nás třeba čekají, jo? Nebo který na nás jako někde číhají. Takže a ještě k tomuhle řeknu jednu věc, že velmi často se tady ten sen o tom soběstačným nějakým bydleníčku prostě na krásném místě s hezkým výhledem, vlastní studánkou, žádný blbý sousedi a žádný výhled prostě do města a komín a dráty vysokého napětí, to máme hodně lidí, že jo? Kdo se to někdy zažil? Dobře, kdo si to přejete? Dobrý. Jeďte si to někam vyzkoušet. Jako opravdu doporučuju. Viděla jsem spousta rodin, které se rozpadly. Jo, jedinců, kteří se skoro rozpadli. Já vám to nebudu zakazovat, jo, ale udělejte si to, vysněte si to, připravte si to tak s tím vědomím, že my jako lidi jsme sociální zvířata, který potřebujeme komunitu a potřebujeme často podporu těch lidí. Když budeme všichni na samotách a něco se nám pokazí, co nemůžeme opravit, tak my nemusíme ani stihnout dojít si pro nějakého vzdáleného souseda, který má taky kus svýho ráje.
Jo? A když pak začneme zjišťovat, že vlastně bychom teda mohli mít nějaký blízký soused, který nejsou tak úplně jako tragický, tak se vrátíme k tomu, o čem mluvila Linda, trošku podobně. Vlastně, že my musíme být hodně kreativní v tom, jak vlastně fungovat jako lidi s lidma. Jo? Jaký jazyk používat, jaký slova používat, kdy něco říct a kdy to prostě radši neříct. Jako poznat se vlastně, jako co opravdu, jako k tomu jedna taková poučka, když chcete něco říct, tak se vlastně máme zamyslet a s tímhle mi doufám, tady pomůžete někdo, jestli to nebudu říkat správně. Je to pravda, to, co chci říct. Je to laskavý, neubližuje to nikomu. A je to pro dobro někoho. Pokud si na tyhle tři otázky prostě neodpovíme ano, tak nemá cenu to říkat. Prostě to jsou domněnky, chiméry a vlastně udržujeme jenom takové jakože témata, který nás vlastně nikam moc jako neposouvají. Zpátky k tomu, je krásný mít vlastně místo, kde regeneruje vaše duše, o tom žádná, to je úplně jasný. Ale spousta těch nápadů, který řeší vlastně výzvy a problémy té lidské komunity, se dějou díky tomu, že se potkají úplně rozdílný světy, úplně rozdílný názory, ne tak, že se potkají konfrontačně, ale že se prostě nějak jako prolínají. Proto lidi chodí do kaváren, lidi si tam sednou a dělají si svoji práci, ale tam to prostě bzučí. Jo, tam prostě jako ten intelekt tam jako někde běhá a to je změřený, to není nějaký EZO. Jo, na to jsou prostě jako výzkumy, že prostě ve městech, a ty města nemusí být veliký, ve městech prostě vznikají víc projektů, kreativní nápady, děje se tam těch věcí víc, kultura tam je. Vy klidně můžete mít divadlo na vesnici, to je jasný, klidně si s tím jako můžeme vyjet někam na ves, ale to bzučení prostě funguje jenom mezi lidma. To prostě sami izolovaně nebudeme mít. Budeme tam mít super místo na duchovní práci. Může nám časem chybět ta skupina. Tak, tady jsou principy nějaký v angličtině, to překročíme a to je čas. Co je zásadní v tom fungování permakulturním, jakože v našem každodenním životě, je hospodaření s vodou? Na to bychom mohli mít víkendový seminár samozřejmě. Já jsem to sem zařadila proto, aby jsme se k té vodě chovali jako ke zdroji, který jako není nekonečný. Jo? Jsou tady dvě schémátka, jak se dá vlastně jako znovu využívat voda, většinou pitná. Je tu někdo, kdo není tady z Brna, jako z města? Jo. A považujete se někdo, že jste jako vesnický typ, nebo víte, co myslím, jako, že bydlíte na vsi? Dobrý. Přesto nám tady většina zůstává jako městská osoba, prostě tím myslím osoba připojená na sítě, prostě vodovod a nějakou kanalizaci. I přesto my se k té vodě, kterou vlastně nemůžeme zpětně si dát do toho svého nějakého prostě systému na zahradě nebo záhonu, i přesto se k té vodě máme zodpovědnost chovat tak, že pitná voda je velmi vzácná a s žádnou prostě čističkou na konci města, když už jednou spláchneme, tak ta voda se nevrátí jako pitná, už jako nikdy. Ta odteče do Hamburku a už se nevrátí, zůstane v moři. Jo? Pro hodně lidí je tohleto jako velký překvapení. Čistička odpadních vod nevytváří znova pitnou vodu. Ona z toho dostane ty nejhorší sračky, a to doslova. Ten kal se vyveze někam, někdy se vyveze na skládku nebezpečného odpadu a ten zbytek vlastně se jako pročištěný posílá prostě gravitací tam, kde teče voda dolů. To je vždycky stejný. A od nás všechna voda vždycky odtýká. Končí buď v Hamburku, nebo tady u vás v Brně teda skončí prostě přes Moravu v Dunaji v Černém moři. Jo? Takže máme velkou zodpovědnost za to, nepoužívat pitnou vodu na to, na co nemusí být použitá. Takže takový úplně pidi vychytávky, jako jsou chytat vodu z pračky a aspoň s tím dvakrát zalej ten záchod, když už je teda splachovací. Aspoň to dělá opravdu velký rozdíl. Jo? Nepřipadejte si, jako že jste divný prostě. Není to tak dávno. Znáte někdo sedmou generaci tady? Asi jako Brňáci byste mohli mít jako povinný čtení, ne? To je časopis takovej. Aspoň někdo, jo. Tak nejenom tam, ale na těch sociálních sítích, který žerou ty energetické větráky taky, tak i tam běhal ten jakoby, ne, to nebyl katastrofický článek, to byl reálný článek o Kapském městě, kde už několik měsíců nemají vodu. To je město, který nemá vodu. Žádnou. Prostě představte si, že bydlíte v tom šestém patře toho Šinžáku a nemáte vodu. Prostě přijede cisterna a vy se v tom množství, který je dvakrát jako tohle, potřebujete umýt zuby i umýt a ještě tím spláchnete a pak si jdete znova pro takovýhle množství, abyste si uvařili čaj třeba.
Nebo fazole, ale tu vodu z těch fazolí rozhodně nevylejváte. Jo? Nemusí to být tak jako daleko od nás, aby se nám tohle stalo. My se k té vodě potřebujeme chovat jako velmi zodpovědně. Takže zkuste si udělat svůj vodní audit domácnosti a kolikrát byste mohli vlastně otočit tu vodu v tom svým bydlení, nebo v tom, my tomu říkáme, systém. Než ji vlastně vypustíte opravdu do té čističky, odkud se vám nevrátí. Jo, my ji vlastně neumíme udržet v té krajině tak, aby se nám vlastně kumulovala v té podzemní vodě a znova nám byla vrácena jako ve formě deště. Prostě to neumíme, neděláme to, je to hloupý. Začíná se o tom mluvit trošku jako vážně. Systém dešťovka nic neřeší. Ano, otázka? Můžu ještě doplnit, já bych tady tohle chtěla dodat ještě, že bychom měli brát potaz, že Česká republika je střecha, čili nemáme žádný přítok. Nevím, jestli jste slyšeli, ale Česká republika je vlastně střecha v Evropě. Když si podíváte na mapu České republiky, což by bylo asi takhle, jo? Tak tady všude na těch hranicích jsou nějaký hory, pramení řeky a teď jako na sever to otejká do Hamburku. Dolů to odtejká vlastně jako s Moravou do Dunaje a nahoru to odtejká do Odry. K nám nic nepřitejká. Jo? Všichni v té Evropě berou jakoby něco od nás. Takže tohle je jako velká odpovědnost. Děkuji za to doplnění. No. Tak já to zkusím kliknout. Tak a tady je pár jakoby veselějších obrázků. Moje přednášky jsou vždycky takové trošku bububu a pak máme řešení. Tak. Doporučuji, pokud prostě se chcete trošku vzdělávat v tomhletom směru nebo nechat se inspirovat, prostě vyražte ven. Existuje spousta zajímavých míst, které berou dobrovolníky, ať už krátkodobí nebo dlouhodobí. To minimální je tak jako 2 týdny, aby vám někdo vůbec chtěl třeba jako vysvětlit, jak máte něco dělat u nich na zahradě nebo v dílně nebo prostě v ekovesnici. Tohle je zrovna ekovesnice v Dánsku, která vznikla po nějakém čase hledání skupiny lidí. A dostali docela levné pozemky, které byly vlastně skoro jenom písek. Byla to skoro jenom písčitá půda. V Dánsku hold u toho moře hodně fouká a byla to nějaká jako bývalá pláž, když si tak představíte, jo? A mám tady 2 takové ilustrační obrázky, protože... Jo, takže ne. Nevím, jestli tady dobře vidíte, ale tohle je vlastně... Tohle je taková jakoby plůtek, je to spíš taková jako ohrádka, kde jsou zatlučený někde kůly a jsou tam vlastně nastrkaný pruty z vrby. Vrba je jedna z takových blbůzdorných rostlin, který prostě vydržej hodně písčitou půdu s málo živinama. A říká se jí přípravná rostlina, jo? Nebo pionýrská rostlina někdy. Takže co oni udělali, aby tam vůbec mohli začít žít a něco pěstovat, aby jim ta půda vlastně nebyla odnášená tím neustálým větrem. Tam opravdu, když přijedete, tak jste prostě takhle, jo? Pokud teda fouká o tamtu, jako furt, pořád. A občas s tím jde i písek takhle. Jo? Takže krásné místo na těch fotkách, to všechno bude vidět asi. Takže co udělali jako první, než začali rozmýšlet, kdo bude mít kde jakou parceličku a tak dále, nějaký pravidla pro tu komunitu, mělo to dlouhý takový vývoj. Myslím, že dneska mají za sebou nějakých 20 let už existence. Tak nasadili řízky té vrby jenom proto, aby vlastně tam rostlo aspoň něco, co vlastně není jedlý pro nás. Že? My neumíme jíst prostě vrbu. Ale z té vrby vždycky padá nějaký listí, dají se ořezat nějaký větve a dá se z nich postupně vlastně vytvořit lepší půda. Díky tomu opadu, možná, že dojeli pro nějaký žížely, to si nejsem jistá, tenhle detail úplně jako nevím. Připravili to místo jako lepší prožití. A pak tam začali postupně někde stavět. Tohle je místo taky jako ukázkový, permakulturní, inspirační místo kámošů, jsou partneři dva, který vyučují nějaké věci. Tohle je školka plná ovocných dřevin, které jsou taky jako zvláštní. Jsou to různý prostě muchovníky, dříny, to, co prostě čtete v té literatuře, že se máme znova naučit jíst. Pokud si budete něco kupovat, tak to prosím vás nejdřív ochutnejte, než to začnete schánět. Jo, doporučuju. Abyste si nekoupili něco jenom proto, že někdo o tom píše, že je to chutné. Jo, oni jako jedlé věci ještě nemusí být chutné, abyste je chtěli prostě vůbec pěstovat. Tak, myslím, hodně těch bobulovin, prostě jsou kyselý a jakoby svíravě tak. Takže oni se živí tím, že vlastně napěstovávají zvláštní rostliny, včetně něčemu, čemu říkáme jako jedlý plevel, což jsou že jo, jarní, prostě rudelární rostliny, velmi často i jsou to třeba okrasné kytky.
který my máme v zahradě, protože oni jsou okrasní svým květem. Ale my třeba nevíme, že v tom malém stádiu se dají jíst jejich prostě výhonky nebo lístky, než třeba stvrdnou. Není to tak, že se z nich jako najíme stejně jako prostě z růžičkový kapusty, ale v momentě, kdy chceme mít takový jakože línej přístup k tomu hospodaření trošku, nebo k tomu uživení se, tak nám to vlastně jakoby vylepší ten jídelníček. Jo? Asi není překvapení pro vás, když řeknu, že ty divočejší, neprošlechtěný druhy, jako je právě ten plevel, obsahují vlastně zajímavější složku v těch minerálech, enzymech a v těch prvcích, než prostě dlouho šlechtěný nějaký salát. Jo? Salát byl šlechtěný na to, aby měli velký listy a nebyl hořký, ale nám to vlastně chybí, tyhle ty hořčiny v tom jídle. Čím je dál zajímavý ten dům, že je ze slaměných balíků, hliněný omítky, tady na jich mají nějakou jakoby zimní zahradu, takže jim to v zimě vlastně topí dovnitř. Je to velmi skromný bydlení, nejsou připojený na proud, mají tady, není to moc vidět, ale mají tam fotovoltaiku a solární panely na ohřev vody a mají prostě jedny kamna uprostřed, nahoře spí a celá vlastně severní strana domu je špajs, který zabírá přes polovinu výměry toho domečku, jo? Protože jsou to vegani, chtějí jíst hodně prostě, prostě jsou živí jenom na té rostlinné stravě, takže potřebují jako hodně skladovacích prostor na všechnu tu kořenovou zeleninu a ovoce, který si napěstou během roku. Tohle jsou další takové inspirační fotky, co se děje v Dánsku. Tohle je v parku, který vypadá něco jako, tak, teď bych řekla v Praze Karlovo náměstí a tady řeknu, jaký park? Lužánky asi, prostě typický prostě park, kde je tráva a stromy a psi chodí kadit, jako nic jiného, jo? Tak něco podobného mají i v Dánsku, v Kodani. Mají tam ale taky spousta studentů, kteří jsou prostě nadšený do zelených řešení a komunitního plánování. A tyhle ty vlastně všechny jako pidi divné struktury, tohle je samozřejmě záhon, to poznáte, tohle je takový prostě jako plůtek, vznikl na jedné čtvrtině toho parku. Zajímavý byl ten proces toho tvoření vlastně, protože napadlo to prostě bandu studentů mezinárodních, kteří věděli, že za 4 až 6 let jako dodělají tu práci, nebo dodělají tu studium a pojedou zase zpátky domů. Ale během toho chtěli mít nějaké místo na potkávání. Jo? U komunitních zahrad velmi často nebývá ta produkce zeleniny to první. Bývají to ty vztahy, to místo na to potkávání a přesně to blikání těch nápadů. Jo? Takže co samozřejmě udělali, nemohli tam naběhnout prostě rovno a začít tam dělat nějaký záhony, připravili si schůzku na radnici, měli tam nějaký prostě plán, rozkreslili nějaké věci, měli nějaký jako rozpočet, co potřebují, kdo co bude dělat, kolik lidí na to potřebují. A teď byla klasická reakce, prostě jako byste očekávali úplně všude. Půlka těch radních se bála, že když tam udělají nějakou výsadbu, že tam budou lidi chodit to brát. A oni řekli, to je v pohodě, to mi chce. 10 minut mám. A druhá půlka těch radních řekla, no jo, ale co když to bude padat na zem a nebude to nikdo jíst. Jo? Naštěstí, možná tím, že tam fouká jako hodně a že tam nejsou tak jako připrdlí ty lidi jako v některých údolích a hnějících rybnících. Tak možná, že prostě nebyla jsem na tom jednání, znám to jenom jako příběh, když nám to vyprávěli. Naštěstí se jim podařilo přesvědčit, že my se o to všechno postaráme. My nechceme žádný peníze, my chceme jenom povolení, že to můžeme zkusit. Když to nebude fungovat, my to zase odvezeme. Napsali si to všechno a tak dál. No a prostě napsali všem sousedům kolem vlastně v těch domech, co se chystá, kdy se tam začnou dělat první akce, jako jsou tady ty prostě slučený záhony, přivezli si z nějaký místní kompostárny. Jedna ta vysoká škola, s kterou spolupracovali, byla samozřejmě Zemědělská univerzita, takže tam vždycky jsou nějaký prostě pokusy, kde je organická hmota, tak si přivezli kompost, možná i hnůj prostě odtamtud. A zbastlili prostě tady z nějakých jako prken a věcí nějaký jakože vizuální plůtky. Tam furt jezdí někdo na kole, jo, prostě v tom Dánsku, v té Kodani je prostě víc než polovina lidí prostě cyklistů. A ono to funguje prostě. Ono to funguje. Jedna babička tam, když jsme tam byli, ježiš, tady jsem prostě šlapla na něco, to je dobrý. Já budu dělat, že se nic neděje, to je po ně. Tak. Jedna babička tam chodí jenom sbírat vajgly prostě. Jí to prostě baví, říká, já jsem ráda, že se vohnu prostě. Pro mě je to
Já se tady pokecám s mladejma a oni tady furt dělají nějaký ty kytičky, já prostě na to neopět čas, ale já to umím tady to, prostě pro mě to jako dobrý, já se nebudu už učit nějaký ty prostě, kdy se to pikíruje, tak. Jeden problém, který tam mají se zaliváním teda s dešťovou vodou, protože kolem toho parku je ještě vlastně silnice a pak teprve jsou ty domy. Takže ze střechy těch domů vlastně se nedá úplně jako dostat voda přes silnici prostě rourou jen tak jednoduše. Tak to je jediná taková jako výzva. Tak tohle je prostě jenom takový inspirativní obrázek krásného záhonu. A já to budu trošku valit tak, aby jsme stihli pár otázek, abych se vůbec dostala k tomu veganství. Ha, my jsme tady konečně. A hezky se mi to rozsypalo. Tak. Veganská permakultura vlastně přidává do toho etického ne omezení, ale do těch zásad vlastně při tom rozhodování to, že se nedívá na zvířata a jejich produkty, což je samozřejmě hnůj, prostě jejich těla, že jo, maso, nějaký kostní moučky, rybí moučky. Tohle všechno jsou věci, které jsou vlastně povolené a doporučené v ekologickém zemědělství. Jako přírodní zdroj, obnovitelný zdroj, kdy ten obnovovatel je to zvíře. V tomhletom vidění světa vlastně jsme se my jako homo sapiens rozhodli, že zvířata jsou někdo, kdo je pod námi, rozhodujeme vlastně, co nám budou dávat. Třeba nebudeme jíst, ale budeme si brát ty bobky od nich. Jo? Takže ta veganská permakultura se dívá na to, že tím zdrojem pro moje zlepšování půdy, nebo po zlepšování půdy, kterou já mám na starosti, kterou jsem si vzala jakoby pod svoji ochranu, tím, že tam dělám nějaký záhony a pěstuju si nějaký jídlo, abych nemusela chodit do Teska, tak to zlepšování ty půdy se prostě neděje se zvířecím hnojem a se všema těma věcma, co jsem prostě jako zmínila. Vyžaduje to velkou část kreativity a zase další studium, protože mám to jednoduchý nechat si přivíst prostě hnůj od farmáře, který má zvířecí chov a neví, co s tím hnojem. To je velmi častý jako jev. A velmi často je to, co se vám nabídne jako první, když chcete prostě začít hospodařit a nemáte nic, nebo si koupíte pozemek, který je třeba jako vyžilej tím, jak se tam hospodařilo a tak dál. A tohle samozřejmě potřebuje jako hodně podpory, abyste to zaprvé ustáli vůči všem farmářům, kteří jsou naučený a zvyklí dělat věci úplně jinak. Prostě s tím, že to zvíře je ten můj zdroj. Já rozhoduju, kde bude, jak často tam bude, jak bude dlouho žít a tak dál. Tím vás nebudu zatěžovat, to známe. A tohle je pár takových jako informací, kde se můžete dozvědět, pokud je tady z vás někdo nějaký třeba budoucí farmář nebo student zemědělství a tak dále. Já bych jako zemědělství nešla studovat, protože vím, že 3/4 toho, co bych se tam musela učit, jsou věci, které nepoužiju. Jo, to je prostě jako mechanizace a využívání zvířat. Takže já jsem šla úplně jako jiným způsobem, ale tohle jsou pro vás nebo pro vaše prostě blízký zahradníky, kteří chtějí být veganský zahradníci, odkazy vlastně jako zajímavých studií a jakových studijních případů, jak to funguje. Je dobrý si uvědomit, že v momentě, kdy vlastně odebíráme jakou zeleninu z toho záhona, tak odebíráme ty živiny v té zelenině a my je musíme nějakým způsobem dodávat. Jo? To, s čím my vždycky jako pracujeme, je ta výživnost té půdy, ten život v té půdě, v tom hnědým, kde to roste. Jo? Ta půda je plná mikroorganismů, teda živá půda je plná mikroorganismů. Kdybych tady kreslila nějaký schéma, jak vypadá půda, tak si představ se, že by tady byl takový graf kulatý, jako půda, jo, z čeho se skládá. Půlka toho je vzduch a voda. To je polovina, je vzduch a voda. Další 45% jsou ty minerály, buď to je prostě jílovitý, nebo je to písčitý. Jsou tam nějaký šutry, nebo nejsou. A pouze ten zbytek je to, čemu se říká edafon, to jsou ty živý pohybující se rostliny, plus to, co ještě není rozložený. A pouze 1% je ta organická hmota. To je to, z čeho mi to už vlastně jako roste, to všechno ostatně ten nosič. A my se vlastně musíme snažit z toho 1% udělat aspoň nějakých 5. Ono v těch grafech uvidíte jiný čísla. To jsou ty ideály, které my máme. Jo, to je to ideální, jak by to mělo jako fungovat v té půdě. Ono to bohužel moc nefunguje a já mám asi tak minutu. Zapnout ty obrázky, nemám čas. V té prezentaci to já asi ještě posunu takhle jako v pohodě, jo? Děkuju. Většinou to stihnu, ty prezentace. Takže chci se vrátit k tomu, že my jako veganský zahradníci máme jako větší zodpovědnost za to a víc se učíme o tom, jak vlastně jako zvyšovat ten podíl ty organické hmoty v té půdě, protože si třeba z toho svého přesvědčení
nechceme přivážet ten kompost od těch zvířat, nebo teda ten hnůj zkompostovaný od těch zvířat. Jo? Neznamená to, že nepracujeme se žížalama a se živýma tvorama v kompostu. Jo? Prostě nás na to pozor. Spousta lidí, kteří budou vás konfrontovat, je, že jak to, že teda zneužíváš jako žížaly, jo? Aby ti dělali tu půdu prostě. Já vám tady nebudu říkat, že to je povoleno, ale je tam jako přenastavení toho, že mě zajímá, abych těch žížal bylo co nejvíc té půdě, ne kvůli tomu, že já chci ty žížaly. Já chci to, co oni tvoří, já chci, aby se tam množili vlastně, já chci jako vytvářet to prostředí pro ně. Kdybych šla do extrému, tak mi můžete jako říct, že já chci tu jejich práci. Jako možná jo, no, ale řeknu vám jako upřímně, že bez žížal a bez těch jako mikroorganismů v té půdě to jako fakt nejde. Jo, pěstovat nějaké jídlo. Existuje akvaponie, ale to je velmi jako energeticky náročná. Tak to jenom k tomu ty zdroje toho veganského pěstování, nebo teda informací o veganském pěstování. Tohle je další takový dobrý web, pokud by vás zajímaly další publikace. Je to asi jediný autor, který píše o něčem, co je veganská permakultura. Tohle trička je od něj. Recyklovaná bavlna a nějaký jiný recyklovaný cajk prostě. A on je děsně vtipnej a kreslí takový, jakože fakt, jak se tomu říká, takový jako naivistický prostě komiksy. Jo? On si dělá sám ze sebe legraci, je to punkáč, je to hudebník a je vegan prostě asi 50 let. Tak zajímavý zdroj na informace. Tak a další, tahle fotka nejde pořádně vidět. Tohle je k tomu, tohle procesu designu, to jsme neprobili, což vůbec není důležitý. Tady trošku reklamka, a to je, pokud by vás zajímalo dohloubky víc, ještě máme 5 minut, stihneme obrázky, pokud by vás víc zajímalo se dostat prostě do toho pěstování, permakulturního plánování a tak dál, tak tady je pár pozvánek na kurzy, který dělám já, anebo někdo, kdo ví, co je veganská permakultura. Těch permakulturních kurzů je mraky. Mě vždycky děsně jako vadilo, že jsem musela půlku z toho prostě jako prozývat, a nebo dělat, že na to nemám názor, protože prostě jako to nebudu dělat, jako, jo? Přesně, známe to někdy. No, takže pokud byste chtěli, buď můžete jít k tomu Grahamovi, který dělá taky prostě kurzy, on je skvělej, nebo se můžete podívat na nabídku prostě kurzů, který jsou buď tady, Akademie permakultury, anebo Permayoga, to jsou moje stránky. Já tam budu ještě vlastně v sále se semínkama a myslím si, že tohle je úplně všechno. Tady měla být fotka nějaký knížky, která vypadla a tohle je ještě vlastně webová stránka naší národní organizace permakulturní, permakultura.cz, která kdysi začínala tady v Brně, ještě pořád jsou tady prostě brněnské aktivní buňky. My se snažíme trošku tak jako pospojovat, aby lidi o sobě věděli. Jo? A jeden ten způsob, jak inspirovat další lidi, jak se to dá dělat a poučit se z těch chyb, co u mě nefungovalo, tohle už nedělej, dělej to radši rovnou jinak, já ti to poradím, je něco, čemu my říkáme síť permakulturních projektů, který jsou tady nějak jako naklikaný asi. Tohle je vizuální jakoby fotka, není jich tolik, co tady píšou na té mapce, takže celkem jich je asi 50. Najdete je zase na tomhletom webu, vždycky s popisem, jestli se jedná o rodinnou farmu, nebo záhon ve městě, nebo komunitní zahradu, nebo farmáře, nebo produkční prostě záhony někoho. Nejsou to veganský projekty, vy si z toho budete umět vždycky odkrojit to, co vás nezajímá, když tak. Ale pokud byste chtěli vidět ty místa, jak vypadají a fungují, tak doporučuji tam zajet. A ještě se vrátím k tomu, co jsem říkala na začátku. To tady nemám napsaný, ale asi možná znáte jakoby systém, který se jmenuje WOOF, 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 znamená to Willing Workers on Organic Farms. A je to vlastně celosvětová síť míst, kam můžete přijet za jídlo a spaní, pomáhat nějakému farmáři nebo hospodáři. To nemusí být vždycky farma jako velká. Čím dál více jich veganských těch farem a vlastně můžete si jet vyzkoušet, jaký to je mít takovýhle hospodářství. A ten deal funguje na bázi toho, že vy tam přinesete tu práci 6-7 hodin denně a ten farmář vám vlastně poskytne jídlo a spaní a vy se naučíte prostě, jak se to dělá. Můžete jet na Nový Zéland, cestovat takhle prostě půl roku, můžete jet i s rodinou, už to funguje i takhle. No a já tady mám jako obrázky, ale já si myslím, že už na ně úplně jako není čas, radši bych to nechal na dotazy. Že jo. Takže, kdo máte nějaký dotaz, a já teda udělám to, že tam jako vlezu do obrázku. Tak, ano. Vidím zvednutou ruku, vy se větráte nebo se ptáte? No, já jsem si zeptal, jestli říkala tu stránku, já jsem to nějaký Dvojité V.
www.oof.cz jsou český hostitelé. My jsme taky hostitelé u nás doma, jo? A nebo je to, tuším, org, a to je, pro každou zemi existuje ten seznam, takže si můžete vybrat, kde zrovna chcete zjistit, jako trávit léto, a je tam vždycky klasifikace, jestli přímo hledáte někoho, kdo dělá sejry, zvířata, a nebo nedělá, takže si vyberete, co chcete vlastně se naučit. Někdo? Že my tady asi většinou žijeme v bytech, nějaký typ na článek, knížku, něco, co prostě můžu realizovat na bytě, všechno tam můžu udělat. Otázka byla, co můžu dělat jako městský člověk permakulturně nebo veganský permakulturně. Já si myslím, že jste jako pokročilý publikum v tom, jak žít vegansky. Jsem si jako odhadla, jo? Jsem si odhadla správně, že jo? Že jste tady jinak nebyli, jako. No. Hele, odkaz. Podívejte se jako na naše stránky, kde, to myslím jako permakultura.cz, my jsme začínali jako československá organizace, proto tam furt máme to z té nostalgie. Jo? Je to těžké se to pamatovat a my to máme hrozně rádi. A tam jsou články, jsou tam nějaké jakože permakulturní typy nebo reportáže a tak dál. Některý z nich jsou o vlastně jako městech anebo o řešení do města. Asi takhle bych to jako řekla. Jinak jako z hlavy mě nic jako nenapadne. Děláme i kurzy, které se přímo jmenují permakultura ve městě, a je to třeba o tom, jak si jako na balkoně napěstovat prostě nějaký kytičky, které jsou jedlí. To se mi úplně nechtělo s váma probírat prostě u zdi. To je jako prostě přijďte si to zkusit, jo. Kdybyste byli z Prahy, ale myslím, že jsou i tady je prostě, že jo, je tu Lipka, je tu Rozmarínek, tam se vždycky dějou nějaké taky jako zahradní aktivity, kde se věci naučíte, nevím, jak funguje teďka otevřená zahrada, jestli tam jsou nějaké takovýhle jako pidi typy na to. Co mně přijde jako hodně zásadní, je opravdu ta voda. My se furt bavíme jako, nebo furt, my se hodně bavíme o odpadech, že jako třídíme ty odpady a ty obaly, jo. Ale jako to je prostě, to je to, že řešíme ten konec, jo. Prostě jako proč to už existuje, jako proč už to bylo zabalený vlastně. Jako my musíme jít daleko prostě za to. Je to skvělý, že konečně se o tom mluví ve velkým, prostě verliby, který umírají prostě plný plastu, ale jako tohle už víme 20 let, prostě halo, že se jako probudili, jo. Jenom ještě jako doplním, co se děje tady na tom obrázku. Tady rostou brambory, vegansky. Tady to je brambora, jo. Tady je louka, která zatím není sekaná, schválně, protože patří někomu jinému. A tady už byla posekaná ta louka, vlastně jiný, co se děje, že se jako přihrnuje ta tráva k těm bramborům. Brambory jsou takový jako blbovzdorný rostliny, na které si to můžete krásně jako vyzkoušet. O pěstování brambor v seně si najdete spousta věcí, já vám k tomu řeknu jedno velké poučení, nebo možná dvě. Nepodceňte to, že ta brambora potřebuje vlhkost, jo? Takže když budete začínat, tak ji musíte dostat k té zemní vlhkosti. Musíte ji prostě jako dát až na tu zem, ne doprostřed nějakého balíka slámy, to nebude fungovat. A nezapomeňte přihrnovat ji tou posekanou trávou, nějakým prostě časovým sledu. Stejně jako si přihrnuje hlínou v tom klasickým, tak vy potřebujete ji přihrnovat tou trávou, aby ona měla důvod dělat ty další listy a ty patra, jinak to dělat nebude. Zase je to o tom naučit se prostě o té... Naučit se o té bramboře a vlastně poskytnout to, co potřebuje. A tohle je jako jenom takový ilustrační obrázek, jako i z tohohle se dá udělat nějaká jako jedlá zahrada, tohle někdy v květnu. Kdybyste se chtěli naučit kosení, přijďte. Nedělám to jako kurz, protože to je brigáda, je to těžká práce, je to normálně bez peněz, jenom vaše svaly, jo. Tohle jsou zase nějaký prostě jako brambory, rajčata, myslím. To je užovka, jo. Užovka je velký pomocník, jako hadi jsou velký pomocníci v zahradě, já vím, no. Tady je prostě marketing. Tohle jsou sousedi, mají stroje, já ne. Jo? A tohle je asi nějaký srpen, když už ty brambory prostě jsou, hele, červená je prostě tady. Nějaká otázka? Ještě. Chtěla zeptat, když v zahradě třeba nastane sezóna těch slimáků, ano. Že jak to řešit vlastně tím způsobem, jak jste vysvětlovala i ty mandelinky, třeba, že přenášíte, tak aby jsme je nemuseli zabít toho zvora. Slimáci v zahradě, to se prostě stane vždycky. Vždycky tato otázka přijde. Tak, já nejsem schopná čtvrtit slimáky někam odnášet.
To řešení je zjistit, kdy ten slimák chodí, leze. Co má rád? Co má rád slimák? Vlhko. Kde se mi objevil ten slimák? Na nějakém záhoně. Třeba hypotéza. Jo? Nejčastěji mi to vadí na záhoně, že mi něco sežere. Jaký já jsem vytvořila podmínky tím záhonem? Zalivala jsem, kdy vylejzá ten slimák? Kdy je aktivní? Mezi večerem, po dešti, když to prostě klouže, že jo? Mezi večerem a ránem. Zalívala jsem večer a odpoledne, než jsem šla spát? Pokud ano, tak jsem mu vytvořila tak jsem mu jako ulehčila tu cestu, aby našel tu moji úrodu, jo? Jsem to vlastně zalila v době, kdy to nevyschne. Takže jsem vlastně jemu pomohla, aby to měl fakt jako lehký mi něco sežrat. Když aspoň udělám to, že nejspíš udělám jinak ty záhony, to je první, odstraním ty kameny, které mi to ohraničují, že tam se schovává. Vyvýšený záhony je jedno velký téma a spousta prostě jako do mě nekolem toho panuje. A pak zklamání z těch slimáků. Jo. Cokoliv, kde se může slimák schovat, pokud jste v místě, kde slimáci jsou téma, tak musíte odstranit z toho pozemku. Nedělat mu to lehčí. A v tom zalejvání uděláte to, že budete zalejvat ráno, takže vy dostanete tu vodu k těm rostlinám, ona se vsákne, ale rychle to nahoře oschne a ten slimák má až do večera. On tam nebude přes ten den. Jo, takže jako tyhle ty minimální změny vám můžou pomoct k tomu, že vám nesežere toho tolik. Lidi, kteří se opravdu zabývají tím, že, nebo zabývají, kteří chtějí být soběstační v tom jídle, nejčastěji si shodneme na tom, že než by trávili čas na tom sbírat slimáky, tak prostě udolaj toho predátora tím množstvím. Nasadit toho víc. Vlastně, no. Ještě jednu poslední otázku, já dělám, že ho tady nevidím. Někdo ještě něco? Jo. Dobře? A kam teda odnes ty mandelinky? Kam odnes ty mandelinky? Někomu, kdo je rád sní, bude to nějaká drobovitá hrabavá zvěř, takže buď to bude nějaká sousedovic slepice, nebo je odnesete někam, kde žije něco, co je divokého příbuzného slepici. Budeme doufat, že to bude nějaký bažant, ne moc daleko. Jo? Jako my nemůžeme přestat podporovat to, že ta příroda funguje v nějakých cyklech. Já se rozhodnu být vegan, ale ta slepice ne, ta je hmyzožrout. Jo? Takže když už to bude slepice, třeba bude zachráněná od někud, tak ta bude prostě strašně ráda za ty mandelinky, když už je budu sbírat. Jo? A nebo ten záhon udělám tak, aby mi tam chodili ty koroptve z toho lesa. Koroptve mi nevadí. Ono jich je málo, jsou vystřílený, samozřejmě bohužel. Já vám moc krát děkuju. Co jste se nedozvěděli, tak se přijďte zeptat ještě na stánek, budu tady až do večera. Děkuji pěkně.